Tak hezký odpoledne všem. Tak, moje prezentace se jmenuje Mozek v břiše, takže se podíváme na to všechno. Spousta tady to už dneska zaznělo a ten pohled bude ze strany neuropsychologie. Takže trošku zabruslíme do nervové soustavy a propojíme si to s tělem, s emocemi. Takže vždycky je to jako jednota, je to zkrátka duše a tělo. Tak a podíváme se na to z pohledu bloudivého nervu. Čistě anatomicky vlastně mnozí z vás ho znají jako nervus vagus. Je to 10. párový hlavový nerv a on je typický tím, že máte ho tam namalovaný vpravo. Je to velmi dlouhý nerv. A on vychází z mozku, z mozkového kmene, cestuje přes náš krk a inervuje nám vlastně úplně všechny orgány. Takže cestuje do hrudníku, do břicha, takže naše srdce, plíce, žaludek, játra, močový měchýř, to je všechno bloudivý nerv. Tak. A on zajišťuje to, že spolu komunikují orgány a mozek. Ta komunikace neprobíhá jenom ze strany mozku k těm orgánům, ale i opačně. Tak, říká se, že vlastně jenom 20% těch signálů chodí z mozku k těm orgánům a 80% od těch orgánů z našeho břicha cestuje do toho mozku. Tak, je to vlastně součást parasympatické větve autonomní nervové soustavy, to už tady taky dneska slyšeli, a je zodpovědný právě za reakci uklidnění po nějaké stresové zátěži, kterou zažíváme. Tak, tady ho máme namalovaný, sympatikus, parasympatikus. Tak, sympatikus to je ta akce. Zrychlí se nám srdeční tep, máme oči na šťopkách, potíme se, krev jde do rukou, nohou, jdeme do nějaký akce, něco řekneme, něco uděláme. Jo? Tak, parasympatikus to je právě to uklidnění. A zase, srdce se sklidňuje, je to nazývaný takový to rest and digest, že vlastně odpočíváme a trávíme. Tak. Tak, a jak vlastně ten bloudivý nerv podporovat, aby jsme se hezky uklidňovali? Jak tam vidíte, Lukáš mi tam povkládal taky krásné obrázky, takže když jsme třeba v přírodě, když posloucháme zvuky vody, zpívají ptáci, když hezky dejcháme, smějeme se, někoho obejmeme, hladíme třeba svého psa, to všechno je vlastně parasympatikus. Tím my ho opravdu tak jako čechráme, podporujeme ho, protože v takovým tom denním schonu, který máme, že furt něco děláme, ráno otevřeme oči, už běžíme, jo, celý dny něco děláme a nemáme tam úplně takový ten prostor třeba sami pro sebe, jak říkala Janka, tak ten parasympatikus, on nám tam tak jako chuděra chřadne často, jo? Že jsme vynervovaný, potom z toho v noci nespíme, máme žaludeční vředy, všechno možný, jo? Takže je strašně důležitý, abychom ho tak jako i vědomou cestou vlastně podporovali. Tak. Tak a to je ono. My si někdy přečtěte si to. A to je ono. My se potom třeba chceme sklidnit, chceme se hodit tak jako do pohody a my to chceme hned. Já si sednu, budu 10 minut meditovat nebo si udělám relaxační techniku a hned chci být sklidněná. Hned prostě musím být v rovnováze, všechno musí být super. Jo? To je prostě ta naše tady západní společnost trošku takhle nastavená, že my to chceme mít hned, všechno to musí být okamžitě ve velkém stylu. Tak. A ono je to právě v tom, že ty věci děláme jako postupně, po krůčcích. Že si řeknu, dobře, tak já budu meditovat třeba 2 minuty. Nebo si udělám krátkou relaxaci, nebo si chvilinku zadejchám. Jo? Je to o té postupnosti, protože my vlastně sami sebe potom zahlcujeme a zase vytváříme ten tlak, že teďka okamžitě musím se sklidnit. Často to řekneme i dítěti. Okamžitě se sklidni. Jo? S tím by měl co dělat i nějaký zkušený mnich, vymeditovaný. Tak, teďka si to vyzkoušíme sami na sobě. Takže se nacítíme na prostředí, nějaká krásná louka rozkvetlá,
svítí tam sluníčko, já si tam třeba ležím v trávě, zpívají tam ptáčci. Tak, ale my uděláme to, že my půjdeme pod to myšlení. Zkuste si teďka navnímat jenom svoje tělo a jaký tam jsou emoce ve spojitosti s tím, když třeba si takhle ležím na louce, vnímám to hřejivé sluníčko, lehký vánek, je to pohodlný, to, na čem ležím, třeba měkká tráva. Tak, dokážete pojmenovat, cítit nějaký vjemy z toho svého těla? Řekněte někdo, máte nějaký vjem? Když nemáte žádnej, tak je dobrý na tom začít pracovat. Tak, co to s tím tělem dělá, když si představíme, že jsme v takovýhle situaci? Že ležíme na krásný louce, hřeje na nás sluníčko, voní tam pěkně za tráva. Vnitřní teplo. Já mám třeba pocit, že mi okamžitě měkne celé tělo. Že tak jako cítím, že to tam tak nějak jako plyne. No, ještě někdo má nějaký vjem z těla? Aha, hezky. Tak, to máme tělo a teďka to bude možná těžší. Jaký pocity, jaký emoce tam jsou? Když si takhle dovolím se sklidňovat a ležím v tom příjemném prostředí. Jsem schopna vnímat nějaký jako emoční stav? Nějaký pocit? Radost, aha. Štěstí, hezky. Nervozita, taky může být. Aha. Jo? Ale je důležitý si to jako uvědomit, přiznat to, pojmenovat to, jo? A pak se s tím dá něco dělat. Tak, teďka budeme mít trošku stresovou situaci, už vás na to připravuju, aby nervová soustava měla postupný nájezd. Tak, hořící dům. Co cítím v těle a jaký emoce u toho prožívám? Můžeme si to udělat, že to není třeba náš dům. Hořící dům. To je všem méně stresující. Tak, co naše tělo na to, když jako hoří barák? Sevře se žaludek, dobře. Bolí břicho, aha. Jo. Jo, tak to už jste pojmenovala, už jedeme do emocí, strach, přesně, obavy. Aha. Tak. Aha. Přesně, sympatikus jede, prokrvujou se nám končetiny, myslíme, přesně, organizujeme a to už jdeme i jako do té kognitivní úrovně, do rozumový. Přesně tak. Tak opouštíme hořící dům a teďka si dáme video. Aby jsme trošku zase přesunuli pozornost někam jinam. A hudba? Tam je strašně hezká hudba u toho. Tak, často, když jako i toho máme hodně, pracujeme jako zběsilí, což nám všem jde velmi dobře, tak je fajn třeba tady v parapleti vylízt si před budovu, vystavit bříško a na chvilku se třeba naslunit. Jak jim to jde? Prostě pozorovat víc třeba zvířata a děti a dělat to, co oni. Jo? A ono právě to nemusí trvat moc dlouho. Ten parasympatikus, on má rád klidně, když je to chvilku. Ono fakt jako každá chvilka se počítá. To nemusí být vždycky jako 30-hodinový jako úseky, 30-minutový a hodinový a tak dále. Ale fakt, že si třeba dáme 2 minutky. Stáhnu se k sobě, uvědomím si sebe, dopřeju si nějakou hezkou písničku, si třeba pustím. Já třeba v kanceláři tancuju, já jsem tam většinou sama, tak si to můžu dovolit. Nebo tam mám yoga podložku, tak se jako protáhnu. Jo? A že prostě to tělo, chci být s ním jako v kontaktu, chci být v pohodě. Jo? Tak.
a přesouváme se ke stresu. To slyšíme pořád, tohleto slovo. Furt všichni jsou vystresovaní, ze všech stran se na nás valí stres. S tím stresem je to takový složitější. Někdy třeba přijdeme k doktorovi a on nám řekne, tak se nestresujte. Jo? Když se nebudu stresovat, tak už asi pravděpodobně budu jako mrtvá. Jo? Prostě stres to je něco, co k tomu dennímu životu našemu jako patří. Jsou to zkrátka nějaké podněty, které k nám přicházejí a my na to vlastně nějak jako reagujeme. Jo? A s tím stresem je to, tady jsem si od moudrého pána vypůjčila citaci, že rozdíl mezi jedem a lékem je v dávkování. A to je přesně tak i se stresem. Když je ho nějaký optimální množství, tak to může být tenhle ten eustres, že máme nějakou optimální hladinu podle toho, jak na tom jsme v daném okamžiku života. A potom jsme schopní realizovat nějaké svoje cíle, jsme schopní toho výkonu. Až jako neobyčejného, že se vlastně divíme. A to je ten EU, to znamená jako dobrý stres. Distres, když je to dlouho zahlcující, chronický, traumatizující stres, je toho na nás prostě moc. Pak jsou z toho různé jako onemocnění a může to samozřejmě vést až k ohrožení života. Takže pozor na to. Pozor na ten dlouhodobý, takovej až někdy nenápadný stres, který pořád trvá. Zkrátím. Tak. A seberegulační mechanismy. Taky je možná znát jako autoregulační, jsou taková těžká slova. Takže jak vyregulovat vlastně sám sebe? To je to, o co tu jde. Tak. A to je někdy strašně těžký. A klíčem k tomu je to, že si vlastně všímám sám sebe. Vnímám sebe sama, jsem se sebou v kontaktu a vnímám, co potřebuju, co mi dělá dobře. Nejenom takový to, co musím fungovat, musím udělat, musím stihnout. Jo? Když někdo pořád používá i takový to, jako musím, mám naplněný diář, pořád to všem ukazuju, kolik toho mám, jak to nestíhám, jak to mám na měsíc dopředu naplánovaný. Jo? To pořád jedu v takovým tom, jako musím a nevšímám si úplně sama sebe, mám to kolikrát hodně nastavený směrem ven. Jo? A tak právě to je o tom, že si víc všímám sám sebe a třeba si takhle vědomou cestou pracuju s tím svým bloudivým nervem, který je takovou jako vnitřní anténou, která je vysunutá z toho mozku do mýho břicha. A vlastně já si tu anténu nastavím i v tom jako reálném životě, že nemám tu anténu nastavenou pořád jenom do toho okolního světa, ale že si tu anténku nastavím i dovnitř do sebe. A že jsem se schopná se tak nějak jako orientovat v tom, co se mi děje a kontrolovat věci, které se mi dějou v tom životě. Tak. A je to vlastně nějaký takový návrat k rovnováze. My pořád vlastně okolo toho středu tak... Co pak se děje? Teďka mě to vyhodilo z rovnováhy, ten zvuk. Jo, my pořád oscilujeme kolem nějakého takového středu a snažíme se k němu co nejvíce vlastně přiblížit. A když jsme v takových jako extrémech, a teďka zase mi tady něco ale tam byla hudba, myslím, pardon. Jo? Takže vlastně furt je to, ty seberegulační mechanismy, to je o tom, že se snažíme se tak jako navrátit k nějakému takovému svému středu. A cest je více samozřejmě. Tak jo, takže těch cest, jak se tak nějak vyregulovat, je samozřejmě víc. A my opravdu můžeme vědomou cestou s tím bloudivým nervem pracovat. On je takový jako zajímavý a opravdu poutá pozornost mnoha různých odborníků. Pracují s ním samozřejmě už tisíce let jogíni, nějaký buddhističtí mistři, když zpívají mantry. Jo, je to opravdu záležitost, co svět světem stojí. A vědci vymysleli něco takového, že vlastně operovávali lidem elektrody pod kůži a bylo to teda cílené na pacienty s epilepsií, na který vůbec nezabírala farmakoterapie. A oni zjistili, že teda to zabírá, ale že ty lidi jim po čase, po pár dnech hlásili,
že jsou takový nějaký šťastnější, že jako už nejsou takový depresivní, že se cítí tak jako v klidu, že jim je tak nějak jako líp, takže se přišlo na to, že tam se krásně stimuloval vlastně ten bloudivý nerv. A tak nad tím začali přemýšlet, že to začnou používat i třeba pro jiný skupiny pacientů s jinými onemocněními. Ale samozřejmě úskalí toho je, že je to docela drahý. Tahle ta metoda. No a samozřejmě my víme, že s tím bloudivým nervem se dá krásně pracovat i teda bez těch elektrod. A to způsobem třeba, jakým dýcháme, jak se smějeme, něco si tady za chviličku vyzkoušíme, takový jako plynulý pohyby, určitý sportovní aktivity, tanec je skvělý pro ten parasympatikus, vlastně to, že jenom jsme v přírodě, vlastně pozorujeme zeleň, protože jsem se dneska oblíkla do zeleného, abych vám tak jako podvědomně tady nastolovala ten klid a ty příjemné věmy. A vlastně i meditace taky je skvělá pro parasympatikus. Teďka poslední dobou je hodně v kurzu teda Wim Hof, ledový ponory a studený koupele, což si myslím, že je skvělá věc, ale hodně záleží, jak na tom jsme, jakou máme kapacitu své nervové soustavy a pro někoho to může být zahlcující, že třeba jde na víkendový seminář a hned jde jako do ledového ponoru a zase my tu svoji nervovou soustavu vlastně trošku jako zahltíme. Takže já třeba doporučuji zase postupně. Když se sprchuju doma, tak se třeba 5 vteřin si pustím třeba vlažnou vodu, pak třeba studenou, pak ledovou, jo? Ale dělám to třeba po vteřinách postupně, abychom zase nezahlcovali prostě nervovou soustavu. Jo? Takže ta postupnost je tam strašně důležitá. Někdo naopak vlastně, pro něho by to bylo hrozně stresující a zahlcující to studený a je spíš jako teplomilný, tak pro něho spíš naopak je jako pravidelná sauna nebo horký koupele. Jo? A je to zase o tom, že já vnímám sama sebe, vnímám, co potřebuju a ne, že některým skupinám lidí dělá dobře ledový ponor, tak já to budu dělat taky. Je to o tom, že já opravdu navnímám sama sebe a vnímám, co potřebuju a že mě dělá třeba něco jiného než tamtomu. Jo? A to je vlastně ten klíč. Tak, to jsou ty postupné kroky, jestli to vidíte, jak tam je ten človíček, který jako krásně vyleze vysoko, protože má ty úzký žbrdliny. Jo, tam ten prostě stojí a nevyskočí. Takhle to přesně je. To jsou ty velký záměry, které si často dáváme. Všechno hned, všeho hodně. Tak. A teďka si něco zkusíme s dechem praktickýho. Tak. Takže ten bloudivý nerv celkově má rád, když ten dech sklidníme, zpomalíme. Celkově se tak jako třeba sedneme, nebo stojíme, nebo ležíme, podle toho, jestli se třeba chystáme spát, nebo jsme v práci, na židli, v kanceláři, v tramvaji. Jo, můžeme to dělat v jakýkoliv situaci. Tak a jenom ten dech na chviličku budeme pozorovat. Tak přesně, když někdo potřebuje, tak si klidně zavře oči. Tím pádem se taky líp naladíme sami na sebe. A určitě si mnozí z vás všimli, že mezi jednotlivými nádechy a výdechy jsou i pauzy. A je opravdu blahodárný se tam dopřát tu pauzu. Zase neovlivňovat to nějak tím rozumem. Jo, je to přirozený běh věcí, že se nadechuju, vydechuju, má to svůj rytmus, jsou tam ty pauzy. Tak, a co je úplně ideální pro jako podporu toho našeho parasympatiku, co má rád ten náš bloudivý nerv, tak je, když jsou výdechy delší. Takže kdo zvládne, tak může jet v rytmu 4:8. Že na 4 nadechuju a na 8 vydechuju a my tomu říkáme takové jako kapřík. Takhle. Takhle vydechuju, udělám jo? Takovou jako trubičku a ten výdech z nás tak hezky jako pomalu postupně odchází a mám hlavně taky povolenou spodní čelist,
ty máme takový krásný zaťatý vždycky všichni, takže povolená spodní čelist a jazyk je rozpláclý mezi spodními zuby. Takže nadechuju na 4 a vydechuju na 8 nebo 3-6. Zase nezahlcovat se tím. Tak akorát pro mě. Tak, budeme se vracet zpátky. Pozornost. Tak, dařilo se to? Šlo vám to takhle dejchat? Tak, když si někde sednete v klidu, v nějakým příjemným prostředí, nikdo vás nebude rušit, samozřejmě je to ještě lepší. Tak, a ještě je skvělý u toho dechu dělat to, že si všímám vlastně, jak dýchám. Máme často takové jako velmi, velmi mělké dýchání, takže já vždycky doporučuji všímat si svých spodních zadních žeber. Takže tady to. Jo? Že ten dech táhnu opravdu jako do těch plic do spoda, do toho hrudníku, jako bych se měla nadechnout až tady tímhletím a teprve v ten moment já vlastně krásně využiju kapacitu těch plic a mám s tím zkušenost i tady s klienty paraplecími, že opravdu třeba máme ty středeční relaxace nebo to děláme i individuálně, když jim to takhle jako popíšu i prakticky i jako nahmatáme třeba tu část těla nebo leží na těch žíněnkách na té relaxaci, tak opravdu cítějí takovou jako větší vlnu uvolnění. Třeba nespavci mi pak řeknou, jo, to je fajn, já jsem dokázal třeba i na chviličku usnout, jo, nebo se hezky rozdejchají, protože prostě na tom vozíku každý je schrbený, krk předsunutý dopředu, jo, takže je to skvělý si dopřát právě i tu polohu toho těla, a s tím dechem pracovat takhle jako vědomně, jo? Že to není jenom dech, ale celé to tělo, v jaký jsem vlastně pozici, jakou mám posturu. A třeba si k tomu i lehnout. Tak, určitě někteří z vás znají z jógy brániční dýchání, různé způsoby dýchání. A skvělé je to uvědomit si vlastně prakticky všechny psychoterapeutické směry a různé metody pracují vždycky s tím, aby jsme jako byli ukotvený ve spod. To je třeba i typická věc, když se pracuje s traumatizovanými lidmi, tak vždycky, aby jako tou pozorností se šlo co nejvíc v těle a navnímávat si třeba vodorovné plochy, protože to je stabilita. To je vlastně pocit jako místa. Pocit, že jsem tady, že vnímám sama sebe, že si uvědomím ten podklad, na který jsem a třeba si sednu na pohodlnou pohovku nebo si sednu na zem a mám takový ten pocit, že prostě jo, tady jsem, tady je to moje místo a tím se vlastně taky už sklidňuju. Jo? Ty nervové buňky, oni to opravdu cítějí, tohleto. Tak. Skvělý seberegulační mechanismus pro bloudivý nerv, podpora, zpívání. Zpívání, jakkoliv. Někdo mi vždycky říká, já neumím zpívat, já nemůžu zpívat. Ono to není úplně o tom. To je fakt, že třeba vyspíváváme nějaký tón, který je mi příjemný, že si třeba i kontaktuju jako solár nebo srdce svoje, nebo nohy. A třeba vydávám nějaký zvuk, který mám pocit, že tohle je ta tónina vlastně toho místa v těle. A je to vlastně taková vibrace, ten zpěv. On, když vydáváme ten zvuk, tak my vlastně jednak to jsou ty dýchací pohyby, takže se v nás jako mění tlak. My rozvibrováváme hrudní koš, bránici, břicho a i lebeční kosti. A ten bloudivý nerv vlastně je i v uchu, v bubínku, takže my tím, že ten zvuk slyšíme, tak vlastně rozvibrováváme různé části těla a je takový jako chvějivý pohyb, který je nám velmi, velmi příjemný. Jo, děláme něco, z čeho máme radost, co nás baví a opravdu to tam na té chemické úrovni taky probíhá. Tak.
A mám třeba s tím velmi dobrou zkušenost tady s klientama z parapletech, se kterýma třeba pracuji dlouhou době, delší dobu i jako psychoterapeuticky, takže jako různé tyhle ty formy, co tady vyjmenovávám, že opravdu jako zpívají, dejchají a tohle a opravdu mi třeba hlásej, jo, já jsem se vyřvala jako tygr, nebo jsem zpívala a pak ty střeva povolily a nádherně jsem se třeba jako vyprázdnila. Že mám třeba jako zaspazmovaný břicho, nemůžu se vyprázdnit, tak třeba s tím mám velmi jako dobrou zkušenost.